Tak já sedím, takže můžu začít, jo? Jsme tady všichni? Všichni talenti, tady jsou taky starší, jo? Jo, nejtalentovanější. Nejtalentovanější? Tak to se zdravej. Předvedeš své umění za chvilku. Těším se. Nejtalentovanější to znamená, že oplýváš oplýváš mnoha schopnostmi zmizet. První talent, dobře. Uvidíme, jak jsou na tom další své talenty. Pohybové, pěvecké, taneční. Takže přátelé, mé jméno je Miloš Dvořáček, já vám tady jdu hrát ještě jenom chvilku. Já bych potřeboval, konec, ta deadline je půl jedný, jo? Půl a pět. Půl a pět můžem, no? Máme 50 minut. 50 minut. Ukažte mi za 10 půla, jo? Ukažte mi někdo, prostě bude za 10 půl, tak aby jsem to dobře ještě dokázal dokončit. Já to tady vykřiknu. Takže, ještě jednou, vítejte u vás pod Lipami tady. Je tady moc pěkně. Mé jméno Miloš Dvořáček, budu vám hrát na bubny, budu zpívat. Vy budete žvejkat u toho. Ano, a nosit čepice na hlavě. Ale ne, tak to je dobrý. Zase pořád kupně mě čepici, jsi jako dobrý frajer. Ale pokud... Jsi frajer? Je frajer. Takže pozor, frajeři, víš, čím se vyznačují frajeři praví, že vlastně jdou neustále příkladem a ostatně obdivují za to. Není to jako, že člověk nic nedělá a jenom se tváří. To je česká představa o frajerství, že nic nedělám, jenom se tvářím a nic nedělám. Frajer opravdovej jde a předvede. Říkám, hele, potřebuji nějakýho hiphopera, breakdance, něco udělat, nosím čapku, jsem trošku hiphoper, není problém, jdu sem. Pojďte chlapci a děvčata, že jo? A jdem hnedka. Frajer jde příkladem a všichni, jo! Potlesk, stává se frajerem, to znamená, pobírá vyšší autoritu než jinačí, kteří jenom koukají. A to neznamená, že ten, kdo kouká, je špatný, to vůbec ne. Akorát frajer, to je člověk, který má potřebu se neustále jakoby exhibičně projevovat. To znamená, že to je budoucí nějaký solista nebo hvězda z oblasti umělecké scény. To znamená, bude v televizi, bude v divadle, nebo v rádiu, nebo někde. Nejenom. Takže, já teda nebudu se stavat bicí, to je jasný, co činili, že jo? Velký buben, malý buben. Konga, to asi nevíte, to jsou konga, nejsou to bonga, jak si často myslí. Bonga jsou to samý, akorát, že to je takhle vysoký jenom. To malý, uší a nižší. To znamená, že to jsou bonga z Kuby a tohle jsou konga z Kuby, byť pocházejí z afrického původního státu. Správně. Dedukce se tomu říká. A nebo empaticky si to chytil ze vzduchu přes ty větve, protože jsi na to myslel. Tak. A já to používám k tomu, abych přinesl člověku radost, protože hudba by člověku radost do života přinést měla. A nejenom jako, že se všichni musíme smát jak se prázdný, ale že vlastně stačí, že ta hudba přináší volnost. Jo? Tady naši vlastně předkové, já jsem taky v podstatě, byť kousek dál, ale taky z podobného kraje. Vlastně jsem si nedávno zjistil, že od roku 1700 jsme tady o pár obcí vedle mojí předkové tady jako žili celé jako staletí. A stěhovali se akorát z vesnice do vesnice maximálně, ono se to moc tenkrát nestěhovalo. A oni strašně dřív makali tvrdě, že jo, na polích prostě, někteří dokonce si vláčeli, neměli ani neměli, když nebyl sedlák, měl koně, když nebyl sedlák, měl jenom pluh a ten soused mu musel ten pluh táhnout na řemeni. Mu táhnout ten pluh, nebo strašně to úplně, jaka v kopci, ještě do kopce makat, jo. Takže oni byli tvrdě pracovali. Pak, co dělali po práci, byli schopní nebo měli možnost tančit a zpívat. Když viděli, když šla muzika, protože muzikanti tenkrát, to byla prosím vás taková speciální sorta většinou tkalců, který tkali, teda když byli doma, ale většinu roku putovali s nástrojema po kopcích, měli diář, měli kalendář akcí a po těch akcích mezi nimi chodili a měli svoje stezky, byla muzikantská mapa. To je v knížce od Marie Kubátové, která nedávno zrovna zemřela, tak v té je krásně popsané. Šli muzikanti, zapomenutý muzikantský řemeslo, se tomu říká. No a oni putovali a teďka chodili a když muzikanti takhle přišli do vesnice a už hráli, tak když to slyšeli, jako někdo z vesnice, tak hnedka dali vyvalit svoje zásoby, sudy a hned se tančilo a zpívalo a nic se nedělalo, protože když přišla muzika, tak to bylo
Neuvěřitelný. Teď v podstatě jako já jsem přijel autem, vytáhl jsem tady na návsi bubny z auta. Takže z hnedka se vylítli všichni ze školy a všichni jsou nadšený. Tak kdy vyvalíme ty sudy? Teď já nevím, tak vyvalte. Kde je máte? Právě to už tady mělo dávno být v občerstvení prostě lidi, prostě obecenstvo nebo další jako tady v ostatní jako z vesnice a smějem se a masopust, no ne, masopust. Něco, to nevadí. No tak je to bylo prostě, jo. A teďka ten našinec vlastně chtěl tančit, on tančil a zpíval a přinášel mu to volnost, ale, jo. On nejenom, že jako si zatančil, ale když zjistil, že tančí a že vlastně rytmus a že si zpívá nějakou písničku, tak v ten moment se z něj ale začaly uvolňovat emoce, které ho třeba tížily v životě, protože oni museli odvádět velký daně, jo. Třeba za poslední 300 let Habsburků odváděli vysoký daně ze všeho a měli strašně málo pro sebe. A ještě se muselo svýho pracovat na cizích pozemcích, jako na panském. Jo? A tak jak byli z toho hotoví, nebyli tak vysmátí, jak vy dneska, že jo? Protože nemusíte dělat nic. Tak když potom měli možnost se zatančit, tak zjistili, že tančem a zpěvem uvolňuje, tanec a zpěv uvolňuje těžkosti, které oni třeba běžnou řečí nebyli schopni uvolnit. Jo? A teď se to stalo a bylo to úžasný. Nám se to taky děje, akorát my na to zapomínáme, protože nám se už nežije tak těžko a tu muziku bereme spíš jako módu. Nicméně v Africe, přátelé, až do dnes se vlastně děje jedna věc, protože v Afrika tam jsou taky do dnes sociálně těžké podmínky a oni začali hrát a zpívat pořád do dnes. Zjistili taky, úplně stejně, to je jedno, jestli Afričan, nebo Japonec, nebo Čech, prostě kdy jakmile člověk tancuje a zpívá, že uvolňuje, že ta hudba je vlastně řeč. Je to řeč, kterou se dá vyjádřit, úplná speciální struktura pocitů, který do života buď to patří, anebo nepatří. Nebo patří tam každopádně. A buď to jsou těžký, anebo lehký. A my je vyjádříme, když vyjádříte pocit, no tak to potom je venku. Ale je to mimo vás. A když takový pocit nechcete, tak ho vyjádříte venku. Když ho chcete, ale chcete ho vyjádřit, aby to bylo známo, že prostě chcete vidět, tady bydlím já, tak si zasadím před dům strom. Jo? A tak? Tak oni chtěli vyjádřit, že jsou rádi, že žijou a že přežili a že můžou žít dál, protože to není jen taková legrace. Děkuji za potvrzení. Obec souhlasí. Takže... To už je celá. Ne, tři čtvrtě. 12, celá. Bylo třikrát, ne? To měl Bocha čtyřikrát, ta velká. Dobře. Oni vyjadřovali tancem a zpěvem. Nebo chtěli vyjádřit to, že jsou rádi, že žijou. A vypadalo to tak, že tancovali a zpívali, protože to tělo, představte si, že to tělo má svůj vlastní rozum, vlastní inteligenci. Jakože rozum je jakoby mozek, jo? A tělo má ještě svůj vlastní inteligenci. Pokoukáš, co? To jsi ještě neviděl, tohleto. Protože tohleto se zběžně z kultury a z internetu nedozvíš právě. No, protože my se bavíme o volnosti a kultura, jako taková, to, co se na nás line z těch médií a z těch reklam, tak ta kultura, ona úplně nechce, abyste byli úplně volní. Protože když budeme volní moc, tak nebudeme souhlasit a dělat to, co oni po nás chtějí, aby jsme platili, jo. To znamená, že vy uděláte školu, pak budete na střední, pak se po vás chce, abyste měli rodinu, pak máte rodinu, pak si vezmete 20 hypoték, budete 40 let makat, dvakrát si zajedete lyžovat někam do Rakouska a už pak vás čeká jenom umíráček, jo. Truhla. No to je hezký život, jako. Tohle to se po nás chce v podstatě, ale my nemusíme, my můžeme být vnímaví, můžeme tělem vnímat a můžeme ty věci proměňovat, pozor. Ale o tom se moc neví, protože to se jako nerado dělá. Takže já už jdu hrát, prosím vás. Ale musím vám to vysvětlovat, protože to je strašně důležitý, protože jste chytrý moc. A když je člověk moc chytrý, tak mu to musí nejdřív vysvětlit, protože když bude jenom hrát, tak na to bude koukat a nebo bude tomu rozumět. Mám tady smyčkovač. Dun-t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 un
Ten mi nahrává to, co má říkat, že to je logický. Za smyčku si to start a stop, když to rytmicky za smyčku, tak to opakuje úplně přesně. Ale aby se vám to vyjádřilo, musím vysvětlit, protože takhle, když jsem třeba byl v Brazílii, tak když jsem tam, když jsme tam začali hrát takhle, tam ani jsem člověk nemusel začít hrát, tam se sešli sousedi, byli pozvaní, no naší počesy tam přijeli umělci, teda ze zahraničí, kamarádi, byla to přátelská návštěva a během 10 minut, co tam ty sousedi přišli, každý měl nějaký nástroj v ruce, hned se tančilo, zpívalo, tančila se capoeira. Kdo neví, capoeira, takový bojový styl v bílejch takových kimonech zelený, takový pásky, takový tanec, zároveň bojový umění. A hnedka všichni tancují a já tam stojím jenom a já jakože, který si myslím, jak jsem uvolněný, pohodovej, tak najednou jsem úplně zablokovaný, úplně, že vidím kolem sebe všichni, jak tančí a je to úplně normální a já jsem úplně z toho blázen. Takže jsem nic nedělal a zapojil jsem se potom časem. To právě vám musím vysvětlit, protože já tady hraju velegelášiní. Logický. To já říkám, kdyby to bylo před 100 lety, tady hrajou tak všichni hnedka. Juch. By si juchli, skočili by si dupli a zatancovali by si klidně taky. A nebo by mě zastřelili, protože bych hrál opět cizokrajinu hudbu. To je taky dost možný. Jo. No a já vám to vysvětlím. Takže tady to dobře, to byla africká hudba. Tahle ta africká muzika, tenhle ten taneční potenciál ovlivňuje. Podíváme se na auto pěkně všichni. Jak nám bere pozornost. No, to je nevýhoda práce. Zatočíme doleva pěkně. Pokračujeme. Dobrý. Nastavujeme. Tak tahle ta africká hudba je potenciál. Ta kulatost, ta živelnost je právě v té hudbě, kterou my dneska vnímáme. Nebo vy, my. Dneska posloucháme všechno, vnímáme všechno z internetu, hlavně. A ten internet nám prezentuje hlavně cizí kulturu. Málo kdo už dneska kouká na nějakou kulturní akci, kulturní záležitost u nás. A když to je naše kulturní akce, tak je stejně ovlivněná dramaturgicky hudbou, která je stejně přinášená ze západní Evropy, z Anglie a z Ameriky. Ta americká hudba
jak jsem řekl, ta, ze začátku, kdo tam byl na začátku, tam byli Indiáni a ta indiánská hudba, to je, to jste asi neslyšeli nebo viděli nějakým filmu, když oni mají třeba jenom jeden buben šamanský a... A takhle to nějak vypadá. Ale ta americká hudba dneska vypadá jinak. Ta americká hudba je... No ale to tam nebylo původně. To tam právě dotáhli černoši z Afriky. Tak v Africe to vypadalo. To bylo veselý. Pak to přišlo, prošlo to vývojem a stál se z toho ve finále dneska současný hip-hop. Souvislosti vysvětlím. Ale ještě nás tady zvony upozornilo to, aby jsme zůstali u nás v krajině pod Lipami a něco si řekli o tom rytmu, který se tady používal. Kromě toho, že původní nějaké národy ještě předkřesťanské, ještě za dob prvních přemyslovců, tam možná ta hudba byla ještě taková na takové nějaké kmenové šamanské úrovni, že možná se opravdu používaly takové bubny a mluvili jsme s přírodou třeba paní svatá Ludmila, jo, tak ty se dokonce, protože cirozmetodiem tý vlastně přivedli na to křesťanství, ona dřív byla takzvaná jako pohanka, ale oni se vědělo, že ráno šla a vítala každý ráno tím, že mluvila čas jabloní a vítala ten den, protože mluvila se stromy. Dokázali byste si představit, že budete mluvit se stromem, dokážete ho brát ty lípy jako živé bytosti? Já úplně v pohodě dneska. Ono to všechno totiž je živý kolem nás. Dokonce i ty vaše počítače jsou živý. Mimochodem, jo. Ty věci, pokud vy jim dáváte pozornost, přátelé, vaši pozornost, tak ožívají. Tím způsobem, že když to je obyčejný kus železa a je to třeba počítač, tak když vám potom na to někdo šáhne, nebo vy ho půjčujete, tak najednou zjistíte, že ho nechcete půjčit, protože už máte k němu vztah svůj. A ten vztah zapříčiní to, že ta věc ožije. Že věci jsou živý. A k tomu je potřeba se podle toho taky stavět. Takže nepůjčujte věci, které nechcete, aby na ně někdo jiný šál, protože jsou vaše, to je v pořádku. Teďka, ta hudba byla na tom úplně stejně, byla úplně obyčejná, byla živá, ale časem, jak přišlo to křesťanství, tak se rozvinula takzvaná chrámová hudba, to víme. Počkej, tady mám delay. To byla amatérská ukázka gregoriánského chorálu, prosím vás, ano. A ta chrámová hudba byla strašně dlouho, furt tady byla, ještě víc. A dlouho je tady ještě dál, až nakonec to všechno vyzmizelo. A na těch místech, kde možná byly nějaký původní rituální, jakoby místa nějaké takové původní, kde se člověk právě s těma stromama a s přírodou hovořil, tak na těch místech se většinou postavili kostely a ty místa zanikly. A proto mají ty kostely i takovou sílu, protože jsou to původně místa, kde vlastně kde je vždycky jako síla většinou, jo? Co na kopcích, kaple různý. Tam se lidi scházeli a pálili tam oheň, zpívali a něco dělali. Chlapci, teda. No, jdeme dál. Teďka časem byly války, to víte, to už bylo, teď už jsme někde, prostě, ale dejme tomu, už 17. klidně století, třeba kolem Bílé hory někde jsme a tam už se používali bubny, jo, bubny. A ty bubny pomáhali vojákům, aby pochodovali rovně, ty chlapy, pravá, levá, takže na tu těžkou dobu. Takže oni pochodovali, ty vojáci, jo? Pochodovali na ty bubny. A když pochodovali delší dobu, tak aby je to bavilo, tak si k tomu začali zpívat, nebo hrát, když měli flétnu, nebo pikolu, například z Francie na Moravu, ke Slavkovu, když putovali vojáci francouzský, Napoleonovi, tak si zpívali nebo hráli nějakou písničku, francouzskou třeba. Tu, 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 tu
tak jim to ubíhalo rychle, ta cesta. Že si, když si pouštíte dneska v autě rádio po cestě, tak oni po cestě, když šli pěšky z Francie na Moravu, tak si po cestě zpívali aspoň, nebo jim hrála ta hudba. Vepředu bubeník s flétnistou, teda pokud ho slyšeli, pokud nebyli moc daleko. Protože ono se to zase tak moc daleko nenese, jo? Mimochodem. Vám to vítr vezme a je to pryč. A takhle vznikla i ta dechovka. Našinec u nás se zpíval a řebíčku za radnický a ružičku zhoňavá. Nebo malíčka su husí pásu tancovala bych já až se třásu. Moment. To je první český rap. No pojď. No tak by... Malička su, pusy pásu, tancovala bych já, až se třásu, tancovala bych já, až se třásu. Třeba su já, malučinka. V pohodě jako, jako hnedka, to není problém. Jo. Akorát, že prostě repeři jako v 18. století ještě neexistovali, že jo? Byla... To je, co je rap, přátelé? Rap je existenciální výpověď mladého člověka. Co je existenciální výpověď? Že cítím se nějak v životě a říkám to nahlas. Protože černoši právě věděli, jak jsem říkal, že když budeme vyjadřovat svoje pocity tancem, zpěvem, nebo pro nás Evropany i textem určitě, tak se jich částečně zbavíme. To znamená, že oni věděli, že když budou tančit, tak se budou stavovat těžkostí, jako třeba měli, když byli otrokářemi, jaksi otročení v Americe, tak když zpívali a tančili, tak mohli přežít. No a když prostě někdo, když člověk na světě živej, člověk mluví o svých pocitech a nenechá si je pro sebe, tak když je mluví a aktivuje je, tak oni se žijou a tím pádem prostě jsou aktivní a jdou dál a někdo vám s tím pomůže nebo ne, nebo jde to ven a vy můžete žít. A takže když byl, takže malá, mladá holka popisovala svůj stav, svůj zaměstnání, jsem malička, pasu husy, velice ráda jako nejzábavnější formou jakoby života by bylo pro mě tanec, to bych hrozně ráda, ale já musím makat, takže já teda pasu husy, ale velice ráda bych si zatančila, teda až po práci pravděpodobně. A to je v podstatě výpověď, stejně jako repeři vlastně mluvili o tom, že mají nějaký problém, protože tady ty borci na ně tlačí, prostě oni se jim to nelíbí a prostě dají to nějak dál. A teďka, to je úplně stejný, malička, husí pásu, akorát, že to bylo tenkrát, la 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 la. V jiné době. Ale je to prostě rap, úplně, je to úplně to samý, takže člověk nemá tady tu časovou posloupnost, ten čas neexistuje, přátelé, ani ten rasismus neexistuje, protože černoch i bělo mají úplně stejný výpověď. Tady je strom, nezapomínejte na to. Jsou to živé bytosti, je živej ten strom? Je veliký. A je, myslíš, že je živej? Živej je, výborně. Já tomu zatleskám. Tleskám tomu a souhlasím s tím. Takže dobrý. A teďka ten ohřebíčku a teďka ty ledovky se spojily s tím vojenským pochodem a vzniká právě ta dechová hudba. To, co tady bylo po staletí taky. A tancovalo se na to, dokonce na ten vlastně jako kdyby pochod vojenský, na který se normálně by tancovat nedalo pro vás, protože člověk je vlastně už dneska uvolněný, tak vlastně ten vojenský pochod, tak člověk, aby se na to zatancoval, protože mu stačila ta těžká doba, že si dupne do země, to je dobrý vlastně, že dneska, to je mrtvý, hlavně ta dechovka už jsou takový, dneska ta dechovka vypadá i trošku jinak, byť podobně, ale z kulturního hlediska a současnosti je vlastně úplně pryč, už ta doba jaksi zanikla, akor když vidím vás, tak to není. A
jako hudba nabuzuje člověka k činnosti, k akci. Což vy rozhodně teda nejste. To je spíš právě ta americká, ne. Yeah. Aha. Já. Nevím. Neumím. Ani lehce. A to ještě teďka to hlavní, a to vás úplně odbourám teďka, protože z hlediska rytmu se podíváme na vztah váš s rodiči. Vy, jakoby, když se narodíte, tak se narodíte dvou mladým lidem, který se stanou rodiče, ještě vlastně o tom rodičovství nic nevědí. Kromě toho, že to znají, jak to vypadá od svých rodičů a říkají si, já ty své děti nebudu vychovat, jak mě vychovala mamka s taťkou, protože to je fakt strašný, já je budu vychovávat jinak. Za 10 let zjistí, že to dělají stejně. Většinou. A to nevadí, protože to je normální. Pak zjistí, že aha. A pak porozumějí svým rodičům, jak to vlastně mysleli. A to už je pozdě, protože mezi tím už jim asi 20 let nadávali za to. No a pak další 20 let se s nima usmířujou teda. No ale z hlediska rytmu. Na začátku ten rodič i to dítě mají stejný rytmus. Základní rytmus na bicí soupravu, jo? To je v podstatě i populární rytmus americký a v podstatě to je jenom zase těžká a lehká doba. V tom úplném základu se to moc od naší třeba dechovky neliší. Když to, ta dechovka je jenom dvakrát rychlejší, že jo? A teďka jsme pozor, teď jsme u punku a hardcore. To samý, akorát, že akčnější, je to agresivnější. Takže základní rytmus, jo? Rodič zjistí, že právě ta rodina je něco jiného, než si myslel. A začíná a daleko víc musí pracovat. A dokonce se musí snažit víc, než si prostě myslel. No, to znamená, že přidá na svém životním tempu. Takže z tohohle to původního se stává. Dítě pořád nic nedělá. Je dítě ještě, že jo? Furt stejný, pohoda. Nemusí pomáhat na poli rodičům. Dneska už jako. Nemusí, že jo? Nechodit do školy, aby vláčel pluh. Dneska. Rodič ale dneska to má horší, protože zjistí, někdo mu řekne v bance, že je hrozně dobrý, aby si půjčil peníze. Protože tím pádem nemusí bydlet tam v tom hrozně máku, co bydlet, může si koupit pořádnej palác. Akorát, že to bude teda spát se 60 let, ale to nevadí, to bude 60 let, teď nějaký dělat děti, ale špalác si koupí. Bude to zase spát se 60 let, to nevadí, palác bude mít. Dobře, tak jo, tak budu mít palác. A jak to splatím? No ne, maximálně budeš chodit do dalších 2-3 prací, že jo? Taťko. Aha. No tak budeš jezdit do Prahy, no, každý den. Pocet. No asi jo. No tak šup, podívej se to dítě, jak brečí, je hladový. Teda potřebuje další mobil. No, a ten noťas mu už nestačí, ten notebook, prosím tě. Zastaralý, to je vše rok starý notebook. Prosím tě. Co se na to být, na to nemůže hrát nejnovější počítačový hry vůbec. Co má takový chudák obožátko dělat? A to dítě. Tati, když máme tak strašně pomalý připojení. To je strašný. To je hrozný. To nevíte.
Takže to dítě prostě trpí existenčně, úplně životně trpí, strádá. Mladý člověk strádá, prostě to hrozné. Načiž rodiče říká, tak jo, tak já jsem našel výbornou práci v Tridente, to je v Itálii. Tak budu jít do Itálie. Já to nějak zvládnu. Takže z jeho rychlého tempa se stává úplně šílenec, že... Prostě jeho životní tempo se úplně, vlastně to rodiče, se mnohonásobně zvedne. Když to čím víc se právě to tempo životní starání se o vás rodičů zvedá, tím víc vy můžete padnout do toho pomyslného, hedvábného polštářku, aby víc a víc v pohodě. Yeah. Yeah. A když jde ten rodič... Každý den maká v práci. Prostě... jde z práce, jede autem z práce, už má udělaný věci, ještě byl na poště, ještě byl tamhle, má tašky s nákupem, přináší nákup, jo, má nákup, má prostě tašky, po dvou bere schody třeba v domě, teďka se otevírají klíče, vy už jste doma, něco zatlete na počítači, jste v pohodě, on odevírá prostě dveře, tady padají tašky s nákupem, klíče, tš, kabát, tš, a duté kroky, směřují si k vašemu pokoji, odevřu dveře a kolikrát se mě říkali, ten se, to dítě se otočí a cože? Ty jsem ti říkal, že už máme tato. Tak to vůbec nestíhám tohle. Dochází k naprostému neporozumění mezi životním tempem rodiče a životním tempem dítěte. Protože to je úplně logický, protože jste přešlechtěný, rozhýčkaný úplně k uhejčkání. Takže se to musí nějak časem vyrovnat. Za 10 minut. A teďka mi jedem. Protože jste tak jako vykydlí, tak zároveň jste uvolnění. A ta volnost přináší potřebu hudby, která vám tu volnost dopřeje. A to právě už není dechovka. Ale bude to spíš a to je právě ta kulatost. A ta kulatost toho rytmu je právě v té africké hudbě. A ta africká hudba, no to je tohle. Tak je to má vypadat. Už jste tady měli dávno být a tanky. Takže tleskáme do rytmu všichni, pojďme. Právě tady kolega předeskává, seskyte s ním. Levá půlka odpoví. Otevřte své zpěvy, hlasivky, jo? Jestli si někdo myslíte, že neumíte zpívat, je to blbost. Buď to vám řekl, že ať nespíváte, protože zpíváte ošklivě. A byl to asi někdo, komu vám, nebo respektive na kom vám záleželo. A když vám někdo, na kom vám záleží, řekne, nespíje, protože to je strašný, tak vás vlastně může zranit a vy 20 let nebudete zpívat. Chyba lávky, opatrně. Neurážejte se mezi sebou, když jste mladý, protože čím víc se budete urážet v dětství, tím hůř potom se budete uvolňovat v dospělosti, přátelé. Je to problém, je to specialita české krajiny. A takže hasivky ty se musí jakoby cvičit a musí se normálně zpívat, nebojte se zpívat,
tak, jak momentálně umíte. Nesnažte se teďka přibližovat k nějakým idolům ze soutěží pěveckých. A normálně zpívejte tak, jak zpíváte. To je nejlepší a buďte rovnou originální superhvězdy, vaše svoje vlastní. Ale teďka zpívejte akorát po mně, já vám k tomu pomůžu, takové pseudoafrické slabiky. Wejo, webejo! Wejo, webejo! Wejo, webejo! Wejo, dobrý! Nebojte se být trošku prdlí kreténi, že jo? Vůbec nevadí, tento potřebuje malinko, musí být trošku zvláštní, to není jenom, že nehlídat se pořád, služí policajta v hlavě mít. Jedu, tleskáme do rytmu cokoliv a zpívejte po mně to, co budu předzpívávat, no? Zapojíme to a hu, ša, hu, ša, hu, pěstí k sobě a palce dovnitř, to je přitáhnout si nohy k sobě a jsem úplně u sebe a pak to vypustím ven, ša, a roztáhnu prsty, jo? Hu, ša. Já to přepojím. To je skvělý a ještě nás to baví a jsme venku přitom. To je škola v přírodě. Nejeli jsme sice daleko na školu v přírodě dneska, ale je to hezký. Teďka akorát, kdo teda, kdyby se tady chtěl připojit ke kolegovi, vstaňte a ještě svá těla zapojte na ten rytmus, to znamená tanec. Ještě hraju chvilku a zkuste, já hraju a zkuste rovnou zapojit hnedka ten tím tancem, pokud ten na to máte. Nevím, samozřejmě, kdo se stydí, je to logický, ale zkuste se ještě předtím, než vám to nabíde v té hlavě, že se stydíte moc, rovnou to tělo rozpohybujte a předveďte se. Dollar.
se přesně v tom současném stylu tady ta volnost přenesla. A akorát, když ty lidi už žili ve městech, tak nebyli tak čerstý a tak veselí, jako když žili úplně v přírodě a při vodě, při moři, ale žili v ulicích. A tam už byl potom ten hip-hop a už to bylo ponurý, byl to těžší, ale pořád a dodnes to zůstalo taneční.
je všechno dneska. Na závěr, že vy musíte domů už právě. Ano. Já vám na závěr, abyste, kdo bude odcházet, bude odcházet, kdo tady zůstává, ale já na závěr tady zahraju ještě na tenhle nástroj, kalimba se to jmenuje. A tak si mějte dobře, já jsem tady byl moc rád u vás, díky, že jste se nechali takhle vlastně použít a že jste se nechali někam mnou dovést. A třeba příště zase u vás, tak si mějte dobře, naschledanou. Thank you.
děkuji vám, na shledanou. Zase, když se postavili a tančejí, tak je zase přemohl ten rozum. Protože my se to ve školách učíme neustále používat hlavu. Teďka úplně musíme záměrně hlavu přestat používat. Ne, klidně s rozumem, ale ne tolik, že my stojíme a vlastně přemýšlím, totiž vy totiž správně zjišťujete, co se to děje. To je normální volnost, kterou tělo zažívá, když se tancuje. Je to přirozené, je to příjemné. Teďka ale nezapomínejte, že to tělo musí být, že musíte dovolit, aby se pohybovalo. Takže nestojím tady jako na zastávce, že jo, na autobus, ale tančím jako řeka. Divoká řeka, když to co. Orlice divoká. Jo? Takže zapojuju kolena, boky, břicho, hlavu, ruce, prostě roztočím to. Oni tam totiž měli pracovní příležitosti pro ně. Přijeli do Ameriky a černoši se nechali zaměstnat díky své dobré vůli
ve službách vlastně Angličanů, kteří vlastně zase zdvořili zdvořeným způsobem od Indiánů velice výhodně odkoupili pro Indiány velice výhodně odkoupili jejich pozemky a aby na nich mohli postavit svá města jako New York, San Francisco a Los Angeles. No a teďka si představte, že ve městě New Orleans, Nový Orleans, ve státě Louisiana dnešní, právě tyto lodě s těmito novými pracovními silami, lidmi připlouvaly a tam vznikala, dodnes se tam hraje, černošská dechovka. Abyste viděli, jak taková černošská dechovka vypadá, černoši, jak víte sami, když oni už jdou, už tancujou. Proč to tak je? Černoši mají úplně jinačí svalovou stavbu. Stavbu svalů, jak jsou vevnitř pod kůží, tady na kostích našich, tak mají úplně jinou svalovou stavbu, tak proto oni jinak chodí, jinak skáčou. Takže když oni skáčou perfektně, jako basketbal hrajou, tak my je napodobujeme a my jsme zase měli, my máme tu možnost, že my máme jinou svalovou stavbu, ale dokážeme napodobit. Ale nejsme to my, pozor, my bychom to hráli jinak. Jsme to dřív opříběli. Jenom tak jako rovně, symetricky všecko, oni jsou takový úplně uvolněný a my jsme to pokoukali. A půjč teďka taky jenom všichni, jako jsme zdarší frajeři. Protože nám se líbí ta volnost toho těla. Ale přijdu s nimi tam, přijdu a říkal jsem tomu dřív košíko, na konci, ani nebasketbal. No. A teďka jo, teďka ta černovská dechovka tím pádem nebude jako ta naše. Takový to... Taková ta vojenská, taky to zatloukání hřebíku, tak je říkám. Mimochodem, poslouchejte se, jak jede někdo na svatbě tluče hřebík, je to perfektní rytmus. Nechci to můžete zatancovat. Stačí se zastavit na první stavbě, tam je tolik rytmu, že můžete tančit hnedka. To je perfektní, když teda dělají rukama ty chlapy, když zrovna nemá nic elektrické, to je, není to jenom elektrický zvuk, tak to je spíš takový už nejc. Takže černovská dechovka, jo, není to. Ale ovšem zase, kdo bude chtít, tančí. Jakože tančit, jo, tak když už cítíte, že se stydíte, tak musíte hned začít tancovat, protože ta stydlivost, to je něco jako když už to tam je, tak to začíná narůstat a už to narůstá pořád a bude to čím dál horší, takže když to necháte být, tak to bude tak strašný, že vás to zavolí a neuděláte nic. Takže když ucítíte, že se jako stydíte, jenom jste stydlivost, ale že byste chtěli, když vám tělo řekne chci, tak většinou to je bezpečný, protože když ta situace pro vás nebezpečná, tak tělo řekne a musíte poslouchat tělo, jako tělo musíte poslouchat. Ale když tam bude jenom stydlivost, tak ta stydlivost bude jakože nevadí, jdu do toho a hned, když se rozhodnete, tak to potom dopadne dobře. Kdo se nerozhodne, tak většinou zůstane sedět. Takže to vám jenom říkám, to taková poučka. Takže ještě jednou černošská dechovka. Pochod vlastně vojenský, ale černošský, takže ta dnešní.
hudba byla to jazz. To se stá jazz, což je tohleto. To už jsem ukazoval ten Charleston. Složitý rytmicky, tak do toho jazzu se zapojil základní rytmus tabicí soupravu, což je... Zpomalil se to na rychlost chůze po chodníku. Skupina čeká, že? Ale na závěr vám ještě zahrnu, pojďte si sednout. Ještě pojďte si sednout, prosím. Tady, kdo si všimnul, tak tady vlastně ten africký rytmus se právě v této poslední, to byl ten hip-hop, v tom současném stylu právě promítnul, je v něm. A proto je kulatý a proto nám ta současná americká hudba přijde taneční, protože v ní je kousek té Afriky. V Africe ty lidi oslavovali život, že vůbec žijou, byli rádi na světě. Já vám na závěr zahrám na tady to pochází taky z Afriky, taková skřínka. A s plíškama, komu by jim máme dnes to kalimba. A je to takovou malou, úplně snovu, že to je spínka. A ty hopej tichounko, to je strašně potichý. Už jenom ten zvuk přírody bude stačit, aby jsme to vůbec slyšeli. Tak. Thank you.
Thank you.